Jsem viděla film, ve kterém se chlapovi vrátila paměť po úderu do stejného místa do hlavy. Fakt, jo? No. No, chuť není paměť. Pincér! Ez egyszerűen szar, nem tudom megenni. Mi lenne, hogyha végre kapnék valami normálisat is? To je třetí jídlo, co vrátili. Přitom to je dobrý. Není. Ale je. Ale není. Tichý nemá chuť a ty nemáš talent, vole. Ten zatnutý sval tam na mě řve podivnou hatmatilkou. Stačí takhle málo, já mu vrazím propisku do oka. Kde je Tichý? U popelnic, hele, víš, že Alena je ještě pana? Tak udělej smažák, ten snad neposereš. Proč smažák? Ten chutná všem. Je prošlej. Sajrec se vysmaží, dobrota zůstane. No, já to žrát nebudu. Tak co? Nejsem magor. Hele, v jednom filmu se chlapovi vrátila paměť po úderu do hlavy. Od kdy chodíte do kina Tichý? A vůbec? Řeknete si jí? Když vás tak miluje. Hele, můžu být osobní smutný. Svěřte se Tichý. Závidíš, babče, viď? Ahoj. Ahoj. Jsem si říkal, že mrknu i na karburátor. Jo? No, on by to nemusel být řemen. No, to se musí prohlídnout prostě pořádně. To mě teď napadlo před Jo, chvilkou. jo. Zbláznil ses, blbečku! Sám si o to řek? Chtěl jsi ho zabít? Ne, nechtěl. Nic.